Stačilo. Pojď čerta. Pojď čerta, pojď. Pojď čerta. Se bojíš čerta. A budeš hodnej. Jdeme k čertovi, pojď. Pojď. Tam je taky čert. Jak se bojíš? To je blbá kamera, teda, ale ty tam má. Tady je taky čert. Hele. Tady je čert. Nebudeš si zlobit. Tak to už dostala. Ne, on to potřebuje, on zlobí. No já jenom, to je první kontakt s čertem, víte. Ty zlobíš. Čau, tak ty půjdeš do pekla, ty zlobíš, pojď. Tady je taky zlobila. Jo, půjdeš za kamarádem do pekla, pojď. Pane čerte, Rozluč se s maminkou. Ahoj. neberte nám Alíškovi. Už budeš hodnej, a jo. Ty budeš hodnej? Budeš hodnej. Už nebudeš zlobit, vy? Nebudeš zlobit. Už budeš hodnej na maminku, já. Pojďte ruce, vidíš to. Tak ty. Ty na tebe nesmíš zlobit, jinak tě veme do pekla. Ty děti, jak se bojí. Janička! Janička! Já tě honím a nemůžu tě dohnat nikde. Ahoj! Podívejte mi, čety! Já se bojím! Tak už musíš být hodná, tady vidíš. Už neplakej, už je to dobrý. Už je to dobrý, už neplakej, už je to dobrý. Jsi statečná holka. Už je to dobrý, už neplakej. No, Dostala si čokoládku od Anděličky. a co? Ona nejde k Mikulášovi. Ona nechce dostat Strababo. Čokolády. a potřeba by byla v klidu v noci. Tam je máš Andělíček. Kledo, Jenína s prtičkou. Já nechci za ní. Jsou hodný, ale A dostala bys čokoládičku. Hele, teta. Kde je teta? Ješ tam ke Tady je teta. A řekla si ahoj. Mašinka je tam, no tam je. Ahoj. A Aleškovi taky. No tam je dole Alešek, pojď dolů taky. Řekni Alešek ahoj. nepláče, ty jsi takový můj strašpitel, vy. On je taky vyplňový. Ahoj, Tomáš. Čau. Čau. Dejte si pusinku. Čau. Dejte si... No, to je krásné. Čau. Ahoj.